1992 padal z výšky přibližně 8 metrů a v rychlosti 120 km za hodinu. Andy poté, co dojel pod můstek, začal okamžitě hýbat nohama i rukama, aby se ujistil, že je v pořádku. Poté byl vrtulníkem přepraven do Královéhradecké nemocnice a brzy se zotavil. Podobné štěstí měl při stejném František Ješ, i když také on skončil v nemocnici. Diagnóza zněla. Těžký výron loketního kloubu, to vše byl následek chyby na odrazu.